bojová velitelství teď mají pohotovost prvního stupně. Ukryli se cirka 200 Decepticonů. Zprovoznili jsme detektory Energonu až po Jižní Ameriku a Čínu. OSN dostalo zašifrovaný audiosoubor. To je odvůdce Autobotů. Obránci Země, přišli jsme si pro vaše přírodní zdroje, abychom znovu vybudovali svou planetu. Až odvezeme vše, co potřebujeme, tak váš svět v míru opustíme. V zájmu tohoto míru však musíte vyhnat všechny autobotské rebely, které tu přechováváte. Bezpodmínečně. Zřekněte se rebelů. Očekáváme vaši odpověď. Informovat vás budem cestou. Nevím, čím bych vám mohl být nápomocen. Máte moc práce, můžeme to přeložit na jindy. Podcenila jsem vás v každém ohledu. Co? Varoval jste nás, že využívají lidi. Věděl jste, že je klíčem Sentinel. Ředitelko? Vy jste odborník, já jsem jen chodící bezpečnostní riziko. A bože! Není vám něco? Ne. To bych ani neřekla. Jsem v pohodě. To nic, jsem nervózní, protože jste mi sdělila ty informace. Jsem závislý na Twitteru, všecko dávám na blok, neudržím to tajemství, byste si ani nedovolil. Když jde o žen. Nedovolil. Za chvíli bude volat Pentagon. Co to děláte? Co vy to děláte? Nechte mě bejt. Dnes došlo v kapitolu k pozoruhodné řadě událostí a těsně před chvílí bylo přijato opatření, které má Autoboty vypovědět z amerického území. Vojenské spojenectví Ameriky s nimi oficiálně skončilo. Jak řekl lídr sněmovní většiny, který dnešní rezoluci předkládal, cituji, dobře. Nemůžeme se s plným svědomím pustit... Musíte jim říct, že tohle udělat nemůžou. Dobře, můžeme to spustit, lidi! Autoboti za nás bojovali, bojovali spolu s námi. No vidíte to. Čelíme invazi nepřítele, který má prostředky na to, aby nespočetně posílil. Pokud víte o záměrech nepřítele ještě něco, je jedno co cokoliv. Teď se to hodí říct. Autoboti nemají jak opustit planetu. A v tom se právě mýlíte. Říká se tomu Xantium. Tím přiletěla druhá vlna Autobotů a od té doby se tím zabývá NASA. Propojili jsme ho s raketoplánem, aby je armáda měla pod dohledem, dokud neodletí. Na tomhle prťavým šroubku bude kroutící moment 10 000, ne 19! Jestli ohrozí životy mých kámošů! Tak ti dám počku. To jsou diverzanti, starají se o Xantium. Moc je odtud nepouštíme, protože jsou trotlové. No tak zaber za to, ty jeli to přiřátý. Já už ho musím zabít. Nebudu, vždyť se vám snažím pomoct. Klidněte se, nechte ho, vždyť je to taky člověk. Epsi! Jsi k smíchu. Jsi to ty? Jak je, chlap? A co ty? Šel jsem do výslužby. Pustíš mi ruku. Co to bylo? Už jen konzultuju a žehlím malé distanci. Už žádný bojování, aby po mně emzáci stříleli. Mám vysněnou práci. Vyháním odsud Autobot. Kam je to dopraví? Hlavně pryč odsud. Chci mluvit s někým, kdo tomu tady velí. Ale. Charlotte Meeringová. Agent Simmons. Bývalý agent Simmons. Tak... Vidím, že jsi přežil Washington. Washington, Egypt. Nešťastnou lásku, to jsem přežil a přežil. Stahujou sem všechny. Položili na stůl všechny informace. A jestli si myslíte, že deportace 9 Autobotů něco vyřeší, tak to fakt nevím. S tím nic nenadělám. Děláme kariéru, co? No ten Sarek máš excela. Řekni někomu jen slovo o tom, co se tenkrát v noci stalo. A vyrvu ti srdce. To už si udělala. Semi, hele. Nenech nás deportovat. Ať nás neodvážejí. To je deceptikonská léčka. Stav do síku, padáme odsad, ne? Optime,
To, co tví vůdci říkají, je pravda. Celé jsem to zavinil já. Řekl jsem jim, komu mají věřit. Tolik jsem se mýlil. Tím jsi to nezavinil, jen se schoval jako člověk. Pamatuj si jedno. Důvěru v nás ztratit můžete, ale v sebe nikdy seme. Jak povedete protiúder? Vím, že máte nějakou strategii. Vrátíte se s posilama, máte to vymyšlený, tak... Mně to můžeš říct, žádný člověk se to nedozví. Nemáme nic. Ale když uděláme, co chtějí, bude to zlý? Jsi můj přítel, Seme. A vždycky budeš. Ale vaši vůdci se vyslovili jasně. Odteď už bude boj jen na vás. Zkrať to. Nakládáme. No tak pohněte. Za rozjedení vyrážíme. Uděláme, co bude v našich silách. Udělejte to, jak to bylo. Navždy zůstaneš mým přítelem. Seme. Teď už musím jít. Jednou se nás lidi zeptají, kde jste byli, když přebírali vládu. A my řekneme, stáli jsme a koukali.